dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska lidi máme konečně Vánoce, dneska jsou Vánoce, nebo dneska večer až dejme tomu. No a jako jsem já furt přemýšlel nad tím, co bych sakra mohl natočit z Minecraftu na Vánoce. Vůbec mi jako nenapadlo něco jako trošičku originálnějšího. A jelikož taky Martin furt neustále kecá na Discordu, když tam spolu jsme, o tom, že kdy natočím další videjko z Minecraftu, tak jsem se rozhodl, že natočím pro Martina dárek na Vánoce video z Minecraftu. Jo, a kdybyste neviděli, o jakým Martinovi mluvím, o Martinovi, s kterým natáčím teďko poslední dobu samý videa, takže já pro něj. Takže doufám, Martine, že jsi spokojený, že dneska už konečně je tady další díl z Minecraftu, protože další díl bude určitě zase až za rok. A možná taky nebude vůbec, ještě nevím. No ale pro ty z vás, co nevíte, co je to Minecraft? Minecraft je RPGčkovej Minecraftový server, na kterým jsem už dělal nespočet videí. Pár jsem jich dělal prostě. A jde v podstatě o to, že ten server je sice zahraniční, ale je strašně dobře propracovaný. Jiný server jsem líp propracovaný, jsem jakoby v tomhletom RPG stylu jsem asi nikdy ani neviděl. Fakt je to pecka. Má to svoje vlastní questliny, má to svoje vlastní charaktery, za který můžete mít... Má to svoje vlastní luxusní questy, má to svoje vlastní klasy, je tam to strašně moc NPCčka, resource packy, vše... Lidi, ten server je tak obří a už je dlouho tady, teďko nedávno vyšel obří update, tak jsem si říkal, hej, prostě uděláme radost Martinovi a uděláme videjko z nový klasy. Takže asi tak lidi, jdem se o to vrnout, no a samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like, jo, když tady bude lidi, hele, na fera, když tady bude 1000 lajků, natočím pokračování. Vím, že tady 1000 lajků nebude, protože Minecraft už po poslední době jako, no, nefrčí, ale když tady bude 1000 lajků, natočím další díl z Minecraftu. Hele, je to na vás. Teď už vidím toho Martina, jak tam programuje ty boty, aby tam dávali ty lajky, já už to úplně vidím. No, jdeme se o to vrnout, takže dáme si tady teďko, vybereme si server, dáme si tady teda třeba server 2, world 2. No a jak jsem říkal, máme tady teda novou klasu, je tady nová klasa Shaman, za kterýho si dneska zahrajeme. Koukneme se na něj, dáme si tady create new charakter, můžeme mít Shamana nebo Skyseera, což jsou v podstatě jedny a ty samý klasy, akorát, že já tady mám hero class, tak jsem mám možnost se dostat tý druhý. Koukneme se ale na Shamana, takže asi tak, jdeme na to. V podstatě na začátek uvidíte v podstatě i o co tady v podstatě jde, jak to v podstatě tady ta hra se jakoby hraje. Nebo ten Minecraftový server, jak se hraje, je to fakt parádička. My zároveň ten tutoriál můžeme i skipnout, ale já už jim kvůli tomu, že v podstatě je to jako celý začátek příběhu a já už si to taky sám vůbec skoro nepamatuju, tak si myslím, že by to mohlo být fajn na ten začátek. A zvlášť když ještě k tomu, že máme novou klasu, kterou vůbec neznám. Takže jdeme na to. OK, na začátek si tady musíme pokecat tady s nějakým caravan driverem, který v podstatě jel tady s karavanou. A momentálně bychom podle mě měli dostat snad nějakou zbraň, nebo pokud se nevím, tady máme Tasima a Aledara. Co tady ten Tasima a Aledar v podstatě tady s náma v podstatě potom pojedou, no půjdou celou dobu, neustále budeme následovat. A my momentálně půjdeme do nejbližšího města, co si teda tak dobře pamatuju. OK, it's not as far, just you are ready, let's get moving. OK, momentálně teda se musíme vydat teda na tu cestu a oni by za náma teda měli jít, což teda to. Oni jsou NPCčka takhle naprogramovaný, že prostě za váma prostě půjdou, což je prostě parádička. OK, můžete si mít jako v chatu zatím tady se o něčem baví, což v podstatě není jako ani nějak jako důležitý. Důležitý je to, že v podstatě když se momentálně jako dojdete, tak tahle ta brána se před náma otevře a je to úplně totálně luxusní. Teďko oni v podstatě mluví o tom, že teďko tady by měla být teda nějaká ta brána, ano, tady by tady o tý bráně tady mluvěj. Je na víkend, blablabla, ano, my se potřebujeme dostat na toho vinu. Vin je, o, a vidíte, jak se to otvírá ta brána. To je prostě parádička. OK, here we go, nice, jdeme teda dál. Zároveň tady se naučíme i základní věci, co tady v podstatě můžete na týhletý, na tomto serveru jako v podstatě dělat, což je taková fakt jako dost hustá věc. Tady nejdřív s tím oldmanem si pokecáme, čauko. Sir, are you OK, I've been waiting for you free. You are late, protože pro nás čeká, OK, to jsem třeba jako vůbec ani nevěděl, že na nás čeká. Tady potřebujeme teda nějaký materiály, takže v podstatě tady, to vám za chviličku řeknu, nebo oni na to v podstatě i vlastně vysvětlej za chviličku.
No, my teď musíme získat dvakrát nějaký Gangeon Oil a donést mu to. V podstatě ten olej bychom měli získat právě z fishingu, pokud se nemýlim. Ten ale fishing rod, jako já nevím, jako jestli ho dostaneme. Jo, počkej, ho takhle máme zničit, jasný. No, a v podstatě tady teďko, jakoby máte různý jako i skill pointy a podobně, a vy když tady prostě třeba chytáte nějaký věci, tak vy z toho prostě takhle získáte různý nějaký věci prostě do toho, do inventáře. Gangeon meat, ještě máme získat teda jeden, takže left click for oil, right click for meat. Ok, left click chceme, můžete. Halo, dobrý, vy to v podstatě jako musíte zabít a jako by tím to začnete jako by tady jako sbírat. Potom tady zároveň můžete jako sbírat i různý, co jsem něco získal, Gangeon oil, Gangeon meat, ok. Potřebujeme ty oily dvakrát, sakra, tak ještě jednou to musíme sebrat, ale tady nemůžeme nikde sbírat žádný ryby, no tak se musíme kouknout někam jinam. Vy v podstatě potom tady budeme moci jakoby i minovat, což si můžete třeba všimnout tady, že tady máte třeba různý jako miny, nebo takovýhle jako hroudy, který můžete vyminovat. A můžete z toho získat právě třeba ingot, nebo gem, jo, podle toho, čím na to kliknete, pravým nebo levým tlačítkem, tak podle toho něco dostanete. Což mi přijde celkem paráda, jako co si budem. No ale já teďko teda nemám ten Gangeon Oil, což je takový na prty kráso. Tam žádej teda jakoby další možnost se mi tam teďko jako neukazuje, což je pěkně na prd. Takže já budu, už jsem to tady ukázal, left clicked, ok, left click jsem dal, protože předtím jsem teda získal ten meat, protože jsem dal pravý tlačítko, takže jsem degeš. Tak. Dobrý, Gangeon Oil už teda máme, já mu to teda dojdečku mu tady donést, čauko, tady si to vem. A vlastně nehebla, můžu to proklikat, nemůžu to proklikat, to je ten tutoriál, tak on to je hrozně pomalý, to je strašně pomalý. Prej jsme dali kovod nějakého portálu, the guards told me to send you ahead, jasně. A you freaking forge weapons there. Ok, můžeme si tam potom udělat nějaký zbraně, takže si potom určitě uděláme. Thanks for warning, I guess I'll get... Ok, dobře, ještě jen tady si vám chci ukázat, že jak si můžete teda dělat právě tyhle ty různý další věci, jakože můžete minovat a podobně, vidíte to sami, prostě kliknu na to a on začne minovat, což je prostě parádička. Boom, máte z toho nějaký kopr, což je hustý, no i pravým tlačítkem můžeme získat nějaký ten gem z toho. To bychom taky právě mohli teďko jako zkusit a boom, je to tam, získali jsme nějaký gemík, kopr gem, hustý. Ok, pokračujeme dál, tam ještě byly i harvestování na wheat a podobně, ale bohužel to teďko fakt dělat nebudem. No, tady jsme teďko tady. Kde mu tady je spadlej most, takže my musíme v podstatě tady pokácet ten strom tím, že v podstatě si získáme tady tuhle tu sekerku. Já tady ten gathering oil dáme třeba sem a sekerku si sem dáme. A my v podstatě jenom tím, že tady do toho takhle flákneme, tak v podstatě jako pokácíme celý ten strom a on to celý spadne, to je prostě suprový. Čum dá to? Bum! A už to jde padat. Čum dá to? Je to tam. Spadlo to parádně. A hlavně je super, že tyhle ty věci se v podstatě dějou jenom u vás. Že tyhle ty věci ostatní lidi nevidějí. Což je prostě parádní. Hej, neříkejte, že to není parádní. Jinak, jako na tohle stranu jsem jako docela dost dlouho hrával, to se musím přiznat, ale pak jsem byl už taky v dostavu, že už se taky to, už mě to nebaví, protože to je jak mofko. No, chápeme se. Ok, máme tady teda nějakýho garda, takže s ním si můžeme krásně pokecat, protože nový rekruti jsme. Ano, trošičku. Potřebujeme teda nějakou zbraň, mi teda teďko říká. Máme si teda udělat nějakou zbraň. Já jsem teda osobně zvědavý, jaký budeme mít v podstatě spely za toho šamana. To bude jako hodně zajímavý. I know what to do, when it doesn't follow me. Ok, takže máme tady zatím hodím Aledare mít. Aledare, co si pro nás připravíš? All we need to do is work to forge your weapon. Ok, máme si teda udělat nějakou teda zbraň. Dva oleje a jedno dřevo, momentálně potřebujeme. Oak wood máme jenom momentálně, tak to mi podle mě stačí, ne? Teda já aspoň v to jako doufám, takže to tam večko hodím. A ty dva oleje. Bude to stačit? Nebo dva oleje a jedna... Hej, myslím si, že spíš asi ne. Wheat string, wheat... String a Gangeon Oil. Relic recipe, no. Relic právě. Někteří to nefunguje.
dvakrát Gungoil Oil a jeden Oakwood, tak to tam mám, hej. To je divný, hej, proč to nefunguje? To craft one relic and then show it to the guard. WTF, nebo to mám vycraftit někde jinde, weapon smithing, možná třeba tady to mám udělat, hej, boom, boom. Gungoil Oil, ne. To tady nemůžu dát, takže to tady nejde udělat, možná tak maximálně teda tady. A nebo teda nejdřív tu věci mám nějak tam hodit, takže weapon, tak. Ingredient sloty, hej, tak to je nějaký divný lidi. Proč to momentálně nejde? To mi jako kdo vysvětlí. Tak to uděláme jinak, já si prostě ještě půjdu mu dát jako nabrat tady teda dřevo, protože jako nevím co jiného jako mu dát jako pro to udělat. Takže si zkusíme tady zkusit nabrat tady nějaký jako další dřevo, nice. A uvidíme no, jinak by the way chci říct, že teda novinka je teda to, že mu to jako vymajnujete, to tady předtím nebylo, že ty věci automaticky prostě přijdou k vám a máte to jako instantně v inventáři, že to nemusíte sbírat, což je super, to tady předtím lidi nebylo, jo, to tady je třeba jeden z těch nových updateů. No, jako nechci říkat, ale stále mi to prostě nejde, mám tam, jo, tam mám jeden. Já si říkám WTF celou dobu, proč mi to nefunguje. Dobrý, lidi, vycraftili jsme si teda první zbraň Plain Relic of Foolishness. OK. Ukaž, jak to vypadá. OK, jsme šabán jak svin, ty kráso. Dobrý, a máme to teda ukázat tomu guardovi, takže čus, garde. Já nevím, jako jestli, nebo něčím jiným, možná zbraní. Nebo, jo, tak. Looks like you are all in order, I hope you know how to use it. OK, takže jdeme teďko teda tudy do tohohle portálu a momentálně tady teda už můžete vidět, že máte třeba takhle customizovaný prostě ty charaktery. By the way, tady dokonce máte i dungeony, což je prostě parádička a je to fakt zábava, věřte mi, je to fakt zábava. OK, takže momentálně musíme porazit tady ty zombíky, co teďko tady na nás momentálně půjdou a já osobně teda jako nevím, jaký mám momentálně nějaký kouzla. Ty takhle, já mám na dálku. Oooo, čušte to lidi, jaký já mám kouzla na dálku. Tak to je mega. Počkej, raz, dva, tři. O, oh, co jsem to udělal? Já udělal, to je healovací totem, ne? No tak to je mega. Wow, takže já mám takovýhle kouzlo. Že můžu udělat prostě totem, ve kterém se budeme healovat. Wow, wow, tak lidi, to se mi hodně líbí. OK, tak jdeme dál. Ajajajajaj. Raz, dva, tři. Uděláme tady totem a... mně spíš momentálně přijde, že jestli náhodou ten totem jakoby neubližuje těm ostatním. Je to teda možný? Já osobně teďko nevím teda, abych se přiznal. No ale pokračujeme dál, určitě to zjistíme dneska ještě. Raz, dva, tři. Uvidíme totem. Uděláme něco totem jim. Jo, ten totem je zabíjí! Tak to je mega hustý! No tak tohle bych fakt jako nadčekal lidi, co si budeme, já bych fakt nečekal, že budu mít totem, který je zabíjí. Já jsem si spíš myslel, že ten totem bude mě healovat, ale evidentně to tak není. Dobré, takže jsme teďko tady u toho guarda, nazdar. Help me out. Vodia, ok, mám teda mu tam nějak pomoct. Blablabla, no tak ježiš má, zrychli to je s tím strašně pomalý je to tady s ním. Cave in, no. Seriously way through it is, blablabla, jasně. Já mám takovej dojem, že on mi teďko řekne, že to, že mám udělat nějaký quest, no jasně. I could use my weapon to cast a spell on the boulders. Já myslím, že budu muset udělat nějaký questík, ten ne questík, že budu muset udělat spell. But since you are shaman, you can help me. Right, left, right. V podstatě tady tě vás chtějí naučit, jakoby, že, aby se, jak se dělají ty questíky, že jo. Houkesníky, ty spely, jakoby, no. I feel stronger. Dobré, tak jo, dostali jsme se teda dál. Jo, teď vím, že za náma se objevili mum dáčko zombíci a oni nás budou teďko chtít dohnat. Takže utíkej! Musíme rychle odsud zdrhnout, protože mum dáčko nás budou chtít zabít. Jo. Dobrý, pojď. Pojď. Já teďko můžu jakoby zabíjet i tím, jenomže v podstatě to takhle budu po nich házet, že jo. Ukaž to, jak za mnou běžej. No jasně, těch zombáků, ty kráso. OK. Co teďko? Launch the trebuchet. Oh, že by nějaká pastička? Je to možné. Takže asi tak, dobrý, takže tohle jsme teda udělali. Můžeme teda jít dál.
kde tady nevím, že třeba klíč a takhle, tady můžeme zabít tu slepici, aby se neřeklo. No a jo, teď v podstatě už jako půjdeme ke králi a král by nás měl teda nějak jakože přijmout. A v podstatě jakoby tím končí tutoriál, což je prostě parádička. Teďko tady už jsme skoro, král je teďko tady, takže tady jenom takhle hezky za ním přijdeme. Tohle hustý je udělaný, je to udělaný jako odraz, prostě ne. A ono je to podstatě, že to je postavený pod tím, což je super. Tak, tady mám krále, takže čus, jak se máš. Tady už tomu teďku můžeme odklikat, což je super. A my jsme získali mu teda nějaký ty emeraldíky, což je super. A zároveň jsme získali teda i Ragni Teleportation Scroll, přes který se můžeme teda teleportnout zpátky do města. Tak, dali jsme to a rediscovered Ragni a máme teda udělaný první tutoriálek. Máme zároveň, koukám, že i objektivy, to je taky novinka, to tady podle mě nebylo napravil. Tady vidíte objectives, že tam máme napsáno, že slay level 1 mobs, takže level 1 moby máme zabít, 10 jich máme zabít, takže já bych se neplnil teďko žádný quest, já bych se teda šel kouknout na tady ty objektivy, aby jsme teda jako nějak udělali, a když tam koukám, že máme finish quests 0 ze 2 a find discoveries. No tak ok, no tak teda půjdeme teda na ten questík, co tady teda máme od tohohle Ragni Garda na začátek, čau, promluv si se mnou. A bla, ok, takže počkej, já v podstatě můžu jít i do questbooku. Erzan's brother, jasně, to je takový ten krátký questíček, kde máme si promluvit s nějakým jeho bratrem, tady tohohle Garda, pokud se nemýlím, což ten bratr by měl být podle mě na konci tohohle města. Takže jenom se s ním začít pokecat a můžeme už jít dál rovnou, teda pokud to tak chápu, už má co tady dělal, furt se tady točí do kolečka, kde byl. WTF? OK, Erzan's brother je tady ten, no protože, ne, bylo to je Erzan, OK. A my mu teda musíme jít teda jako podle mě dál, že si to, pokud si to pamatuju dobře. Right click to track, ano, ne, počkej, to klikni. Find Erzan's brother near Nivla Forest. Jaj, to je tohleto. My se máme ten tady dostat jakoby do toho Nivla Forestu, pokud to, no, jak bylo to tam napsaný, že jo. Takže, jo, toto bude celkem podle mě snad easy, v podstatě mi stačí nám, když dojdeme tady na konec týhletý cestičky a to je ono, to je konec. Takže asi tak. Půjdeme teďko rovně. Tady máme dokonce nějakýho tool merchanta, to tady v podstatě ani myslím, že ani nebylo, pokud se nemýlím. Tady máme Gungeon Lake, to tady taky vůbec nebylo, to je úplná novinka. Gathering Post, Fishing Level 8, tak to jsou novinky jak svin, to tady lidi, toto nebylo všechno. Hodně dobré, to se mi docela dost líbí, abych se přiznal. Hele, tady máme ale zombíka už teda level 1, kterýho se teďku můžeme krásně jako tady dát, že jo, na pohodu, prostě my level 1 máme, možná máme level 2, to já vidím takhle dole. My už máme level 2, my si můžeme trumfnout i klidně nějaký teda těžší tady bojovníky. A nebo takhle je začínám tím, že budeme na ty trojky nebo jedničky, že já potřebuji jedničky, nebo level plus 1 tam je napsáno. Takže jak, v podstatě jakýkoliv já můžu zabít jako moby, což je jaký super. Nice, a koukám, že teda jako věci nám má instantě teda do batěhu teda nejdou, což je teda celkem jako škoda, no. To třeba jako mě teda jako trápí, no. Ale je možný, že třeba potom na zbraně se tady potom dá jako dát nějaký ten magnet, co je třeba i na Hypixelu. Já mám dojem, že mu to tady nějak jakoby by mělo jít jakoby dát. Co jsem teda tak jako viděl. Takže, OK, udělali jsme mu teda questík, nebo objektiv, za to jsme teda získali teda taky nějaký ty bodíky, že jo? A máme teda ještě vylutovat teda mu teda 3 chesty. Chesty se v podstatě nacházejí jakoby úplně random po světě, což je celkem fajn. A vy z nich získáváte jak gemy, nebo tadyhle ty emeraldy, nebo z nich získáváte prostě cokoliv jinýho, jo? Prostě nějaký zbraně a takhle z toho můžete dostat, což je celkem parádička. Já to tady jenom chci vykily. Tady dáme mu tady i ten totem, takže půjdeme teďkom tady sem, aby to teda začalo zabíjet. A je fajn, že teďko ten totem tady jakoby takhle krásně bude zabíjet, že jo? Hej, to já si myslím, že teda ten šaman je docela dost teda silnej, co si budem? Hej, to je ten, je Guardian s klíčem. To je docela fajn, že ho tady tomu tady máme, protože ho, když ho zabijem, tak z něho dostaneme klíč. Jo, ještě mu tady ho tady musíme porazit i v této formě, což to jako nevadí, ale OK. Hodíme se teda mu tady jako další ten totem. Pojď, už teďko má, ještě má méně HP teďko, ale ještě ho musíme porazit. A teď ho musíme porazit finálně, pojď,
skeleton. To už je finální forma jeho. Tak pojď, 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 nice. Už má ještě zombie assassin, to je level 10. Dáme se mu dáječku ten totem a půjde po nás. Yes, porazil jsem ho. Ty kráso, už mám za chvilku level 4. Já tady jedu jak svin, ty kráso. Parádička. Hej, co tady chceš po mně? Zombie kruk. To je zombie slepice. Boha. OK, tohle jsme porazili a tady máme teda Terka, což je momentálně teda Erzanův bratr, takže my když momentálně se s ním pokecáme, tak jsme získali za to nějaký experience, já už mám level 4, VTF, to celkem jako že čumím, protože tady teda, aby se přiznal teda ty XP za toho šamana jedou teda jak svin, teda to je jako fakt jako čumím, co si budem. Nice, pěkně jsem ho porazil. Tak, wow. Tady jsem dostal nějakou ingredienci, ale podle mě to bude úplně totálně k ničemu. Hlavně jsme dostali helmu! Počkej, já tu helmu si musím teda equipnout tak, že... to je level combat, level 9, no tak nevadí. OK, lidi, já bych to tady asi ukončil. Musím říct, že mě zase po dlouhý době ten Minecraft úplně totálně chytil, jak to teďka momentálně hraju, což je vlastně paráda. Možná bychom si tady ten... Ježišmarja, ta slepice mě nenechá, boha! Na prd. OK, možná bychom si ten Minecraft mohli zahrát někdy i na streamu teďko přes týden na Twitchi, jo, na Twitchi bychom si ho mohli třeba zahrát, když tak máte v popisku videjka můj stream. No a jo, lidi, my se asi uvidíme, když tak někdy příště u nějakého dalšího videjka. Nebo u dalšího videa z Minecraftu. Takže uvidíme, když tak mějte se a uvidíme se tím někdy příště. A užijte si hlavně Vánoce, to je to hlavní. Tak zatím, čus.